Ahoj. Ahoj. Rozumíš těm trendům v líčení, jsem slyšela. Já ty trendy vymýšlím. Dokonce? No tak hele, to jsme tady úplně u zdroje. No, jasně. Hele, takže tohle je dobrý. Tohle rtěnka je úplně super, že jo? Tahle šmoulí rtěnka, No. tu jsem vynalezl já a ta je nejlepší. Doporučuju. Jo. A hele, já jsem ji viděla i v zelený. To je taky od tebe, že jo? Všechno ode mě, všechny Všechno barvy od tebe. duhy. Jo. Já preferuju barvy duhy, já protože miluju duhu. Jednorožce Jednorožce, jasně. a růžovou. A růžovou, no jasně, jaký ne. No a co bychom teda jako doporučil dál, hele? Co já potom bych tady ti máš? doporučil? No, já vím, že nějaký tmavý stíny frčely vždycky hrozně. Nějaký gotický, jo? No, úplně tady tohle ale Tak počkej. gotiku jsem vymyslel taky já. Taky, hele, tady tohle jako je tady ta černá, co myslíš? To bude ne? Tahle černá. No, Jo, tak ta půjde hodně dobře. to půjde hodně dobře. Jo, potřebuji štěteček nějaký. Ty potřebuješ ještě to čokou, tak já ti ho zkusím najít, ale to já tady mám bordel, víš. No jo, ženská. Ženská. Tak To to i já zkus. ve svých šminkách mám větší pořádek. Hele, tak to zkus, já totiž teďko jako chci právě objevovat ty nový trendy a tak. A Prox si říkal, že mi s tím pomůže.